děláš? Nafukuju balonky na svou party. Kolik jich budeš nafukovat, prosím tě? Asi tak 100. Všechno to nafukneš sama. No, myslela jsem si, ale doufám, že mi pomůžeš. Já ti pomůžu, neboj. Tak jo. Nám taky máš balonek? To nebudu potřebovat, nebo já si ho vezmu. Pojď v klidu. Já jsem myslela, že budeš nafukovat a nevařit. Samozřejmě, že budu nafukovat, ale když jsem viděla, jak se u toho trápíš, tak já si na to pozvu na pomoc vědu. Dobře. Tak, vysvětlím ti jak. Vezmeš si balonek a dáš do něj co nejvíc sody se tam vejde. A teď se bude foukat. Já foukat nebudu, všechno za mě udělá věda. Tak jo. Chvilku počkej. Tak, podrž mi balonek, prosím. A teďka si do baňky naliju ocet. Kolik asi? Takhle bude stačit. Stačí opravdu trošička. Tak, dej mi balonek a podrž mi baňku. A teďka tam tu sodu všechno vysypu. Vidíš, jak se balonek sám nafukuje? Jo, to je super. A rychlejší, než kdybychom to foukali pusou. Ale proč se to stalo? Protože soda s octem reaguje a vytváří nám oxid uhličitý. A ten jde dát do balonku a nafukuje ho. To je skoro jako kdybychom to foukali pusou, taky vydechujeme oxid uhličitý. Ale takhle je to o dost jednodušší, nemyslíš? Určitě, určitě. Tak počkáme, až ocet z balonku vyteče ven a zavážem to. Máte třeba i další nápady, jak nafouknout balonky pomocí vědy? Jestli máte, pište nám je do komentářů pod videem. Ahoj!